něco mi ještě přišlo. Blíží se Malorka a já jsem se rozhodla, že si refreshuju kolo. Myslela jsem, že pořídím vyšší grávky, ale nakonec mi bylo řečeno, že bych měla mít maximálně 35, že prostě jinak to se mnou bude hrozně házet. Že za prvé jsem neskušená a za druhé asi jsem i jako drobná a že bych s tím moc zápasila. Nevím. Každopádně jsem dala na rady a čekám nový kola, vypletený. A na ně jsem si koupila nový pláště. Koupila jsem si taky novou omotávku na řídítka. Chvilku jsem si pohrávala s tím, že si objednám nějaký barevný nebo nějaký vzor a já jako trošku k tomu tíhnu, ke vzorům a k barvičkám, ale nakonec se sama sobě, nebo se mi věci líbí jako jednodušší. Dost se to ve mně bije vlastně. Já bych chtěla být strašně strakatá, ale zrovna na tom kole se mi osvědčilo, že v jednoduchosti je krása, že jako to tělo, jaký má laduška, jakože jí sluší černý doplňky, černý jednoduchý pláště, černý omotávky, láhve, tam jsem si trošku jako hrála s barvama, to jo, ale taky koupím černý, takže teď jdu do elegance, jo. Koupila jsem si obyčejný korkový omotávky černý. Já už jsem ty korkový měla fialový, nevím, jestli si někdo pamatuje, jak jsem měla fialový omotávky a vyhovovaly mě materiálově. Tyhle jsou černý a na fotce to vypadalo, že mají takový drobný puntíčky, ale úplně jako malinký takový, takže černý, jednoduchý, nebyly moc drahý. V košíku jsem měla i nějaký dražší a trošku jsem si pohrávala, že bych měla černý a na konci ty špičky těch beranů, že by byly fialový, ale nakonec jsem objednala černý. No, ale na nový kola, nový pláště a protože Malorka je dost specifická, tak jsem vybírala, aby mi seděly na asfalt, aby mi dobře vyhovovaly při sjezdech, aby nebyly na ty karbonové kola. Já jsem neřekla, že jsem si objednala karbonové výplaty jako kola, tak aby to podtrhlo tu aerodynamiku a rychlost. A bylo mi a tak jsem se vyšpekulovala, že by mohly být dobrý tady tyhle Continental Black Chili odstín. To je zajímavý název, Black Chili. A to budou moje pláště na Malorku. Měly by být hladký, zároveň při sjezdech by měly být fajn a je to typ Grand Prix 5000. Jako vůbec se v tom nevyznám, vlastně jsem se radila i s chatem GPT a potom jsem to z něj jiný den zase jsem se ptala a pokaždé mi vyšly tyhle nejlíp. Dívala jsem se pak i na internetu na recenze a tak snad jsem vybrala dobře. Takže to jsou moje nové pláště. Jak bude kolo refreshovaný, tak vám to určitě ukážu v tomhle videu. Kola by měla být na cestě a pak to hodím do servisu, kde mi budou měnit i ořech. Takže to znamená, že to kolo možná bude mít i lepší zvuk, což je šílený. Já si připadnu, kdybych si tunila auto, jo? Že jako chci lepší zvuk a lepší kola a kdyby to byl do mě řekl, jo? Že budu ve 40 utrácet svoje těžce vydělané peníze za kolo. Já ne, teda. Já bych vám nevěřila, kdybyste mi to řekli před 10 lety. Každopádně lepší do sportu a do věcí na sport, než do chlastu a drog, že jo? To je jasný. Takže tohle jsem vám chtěla ukázat, až přijdou kola, tak pojedu do servisu a už se strašně těším, ale já jsem si vlastně myslela, jak vlastně to kolo bude vypadat úplně jinak a myslím si, že běžný člověk ani nepozná, že jsem tam něco měnila, ale já doufám, že to pocítím hlavně při jízdě, ty refreshe, jo, protože jako docela jsem tam nechala ledvinu někde, abych si to mohla koupit. Hodně si musím šetřit na tyhle srandičky, ale musím říct, že se mi na to šetří
jakoby s radostí, protože vím, že to každý den, jakmile začne sezóna, takže to využiju a že budu za to ráda, že jsem investovala do kvalitních věcí. Takže tak. Čus. Přišli kola. Čau. Jsem rychle valila z práce, aby bylo ještě světlo. A chtěla jsem si sama rozbalit nový sedlo a hlavně karbonový kola. Pojďme si něco říct, proč jsem si objednala? No proč? Protože prostě je to další level mít dobrý kolo, dobrou jízdu. Chtěla jsem větší dávky, protože je to víc hot, ale byli mi vymluvený kamarádem, takže dám na něj. A zvažovala jsem, že si koupím ty v Decathlonu, protože to byla taková jistota, že mi to bude sedět na moje kolo, protože já mám Manraizel. Ale oni mají teď karbonový kola za docela dobrou cenu pár. Ale nakonec mi psal ten kamarád, ahoj Lubore, a dohodil mi tyhle kola. Jsou úplně nový, sundaný z nějakého kola. Od pána, co takhle má nějaký cyklobchod, bazar, nevím. Takže by měly být nový. Jsou to Orbea, karbonový kola. A rávky mají 35 mm. Takže to asi možná ani nebude poznat na ten pohled. Ale pocitově by to pro mě mělo být skvělý, takže jsem moc zvědavá. Mám domluvený servis v té Chropini díky Kamile. Kamil mi dal kontakt a doporučil mi servis v Chropini. Takže tam jsem dneska volala a v příštích dnech bych mu to tam měla dovízt, ale musím to kolo nejdřív umýt, protože je strašně špinavý, jak se teď jezdí v tom hnusném počasí, tak to dává zabrat ladošce, takže chci ho vyšurovat, vyčistit a zanést mu to tam, aby mi to dal všecko dokupy. No, takže pojďme se podívat na ty kola. Nevím, jak to mám otevřít. Kola mi úplně na kolo nebudou sedět, proto tam bude nový ořech a díky němu by to mělo pěkně sedět. A doufám, že taky bude mít lepší zvuk, protože mně osobně se líbí, když to kolo, jakmile nešlapete, když to kolo hezky rachotí. Nic to prostě líbí. Navíc je to lepší než zvonek kolikrát, jo? Že ty lidi vás slyší a uhnou. Jo, já mám třeba zvonek a lidi vůbec na zvonek neslyší. Jakože nevím, jestli mám moc hezký zvuk toho zvonku. A tady vidím ty kola. Já myslím, že jako budou lehký a budou prostě obyčejný kola. Jakože v tom moc možná ani neuvidím žádnou krásu. Ale pojďme se na ně podívat. Jsou úplně lehučký. To mě úplně odfoukne vítr s takovýma kolama. Takový jednoduchý. Mají tedy logo. A jinak vypadají moc pěkně teda. Myslím si, že i ty rávky jsou takový hezký. 35 mm. Size. No tak já jsem zvědavá teda. Doufám, že tam je i ten ořech teda. To je kolo. Že by toto byl ořech. Já vlastně nevím, co je ořech. No, kola vypadají dobře. Tam na nich asi víc nevykoukáme. A pojďme se podívat ještě na to sedlo. Lidi, tak toto asi bude ořech. Já vůbec nevím, ale asi jo. Doufám, že mi to bude sedět na to moje kolo. Já tam mám takovou tu páku. A toto. Taková blbost, to stálo to o 2 litry víc, tak já nevím. Pojďme se podívat na to sedlo. No, sedlo jsem si koupila z druhé ruky. Mělo by být nový,
a je to Fizik značka. Pravda je, že vůbec se v sedlech nevyznám. Doteď jsem jezdila na sedátku, který byl součástí toho kola, což bývají většinou ty nejlevnější sedla a nevadilo mi, jako bylo takový tvrdší, ale člověk si jako zvykl, nebo já jsem si zvykla. Takže jsem ho tam nechala a teď se mi začalo ze spodu jakoby odlupovat. Tak jsem si říkala, OK, tak budu mít nový kola, zkusím si z druhé roky vychytat nějaký pěkný sedlo. A ono hodně lidí si koupí kolo, který má třeba lepší sedlo, ale nevyhovuje jim, takže ho sundají, koupí si jiný a to prodají. A to jsem přesně vychytala. Normálně stojí tady to sedlo 2000 a já jsem ho vychytala za 900. Což je víc, ale není to zase tak moc vlastně. Jo, se mi to celý tady vysypalo. A zase jo, to jsou prostě věci, které vypadají jak kdejaký jiný druhý. Přemýšlím, jestli je fakt nový. Já jsem teda vysypala všude ty kuličky, jo, takže sedlo. Mám prostě klasický sedlo silniční, no. Je lehký a vypadá teda hezky, tady má značku Fizik. A dívala jsem se na recenze a mělo by být dobrý na dlouhý výšky a mělo by prostě tam jako psali 1000 milion věcí, jo, co je na něm skvělýho. A pak jsem se radila s ChatGPT a ten říkal, že jako musím vyzkoušet a pak uvidíme, jestli mi bude sedět, no. Takže držte mi pěstí, aby mi vyhovovalo, ale vzhledem k tomu, že jsem tam teď měla fakt jako úplně nějaký nejlevnější sedátku, tak myslím, že tohle bude v pohodě. Takže sedátko. A to je vlastně všechno. Teď už jenom umýt kolo a odnést do servisu. Takže do tohohle videa potom dáme záběr před a po. A já se těším. Takže jdeme měnit sedlo, pláště, kola, omotávky a to je asi všechno. A jsem to včera umývala, stejně je špinavý, já to nechápu. Tak už ho mám, tak poslouchej, jo. Jako chtěla jsem ještě hlučnější, ale zvuk už to má trošičku lepší. Je krásný. A ty kola, vypadá to dobře. Fakt je to hezký. Těším se, jak se projedu, ale protože počasí je fakt hnusný, takže Laduška půjde na trenažér napíchnout a trošku potrénu na trenažeru. I když jsem vůbec letos nechtěla, tak prostě není zbytí. Tady chvilku sněží, chvilku prší, je prostě nevlídno. A zase takový blázen nejsem, abych jezdila i úplně v hrozném počasí. Navíc to umývání toho kola není úplně moje hobby. Ptala jsem se pana opraváře, jestli čistím kazetu správně, tou tkaninou a dělám to správně, takže nejsem úplně mimo. To mě trošku uklidnilo. Tady pan opravář oni mají i cyklistický tým, Chropie, takže děkuju tímto za servis. Vypadá to, že bude všechno krásný. Mám nový sedlo, nový krásný kola a těším se, jak to projedu. Takže No a tímto se s váma v tomto videu asi rozloučím a příště zase u něčeho, co budu chtít sdílet s váma. Čau.